Minulý týden se nám podařilo zabránit hlasování o zvýšení daní. Které prosazuje fialová vláda. Závěrečné třetí čtení bude pokračovat na schůzi sněmovny tuto středu. Budeme i nadále bojovat za to, aby vládní balíček nebyl schválen. Minulý pátek se nám na mimořádné schůzi sněmovny podařilo zabránit závěrečnému hlasování o rozsáhlém, prudkém a plošném zvýšení daní a odvodů všech typů, které prosazuje fialová vládní koalice v souboru zákonů pod zavádějícím názvem. Konsolidační balíček. Závěrečné třetí čtení tohoto vládního návrhu bude pokračovat na schůzi sněmovny tuto středu, přičemž jenom naši poslanci podali více než 30 pozměňovacích návrhů. V rámci vystoupení s přednostními právy jsme podrobili návrhy vládních změn v 63 zákonech věcné kritice a zároveň jsme představili návrhy našich poslanců, které vychází z nutnosti omezit zbytné a nepotřebné veřejné výdaje. A zároveň zachovat či zvýšit čisté příjmy našich českých občanů a konkurenceschopnost českých firm. Vládní balíček je likvidační i podle tří čtvrtin primátorů krajských a statutárních měst, kteří proti němu protestují v otevřeném dopise prezidentovi a premiérovi. Podle nich v případě schválení balíčku hrozí, že města již nebudou moci dále poskytovat občanům služby, přenesené působnosti státní zprávy, což jsou například matriky, stavební řízení a tak podobně. Takzvaný vládní v úzovkách konsolidační balíček je paskvil. A budeme bojovat proti jeho přijetí tak, aby nebyl ve vládní podobě schválen a aby nebyl účinný od 1. ledna 2024, jak požaduje fialová vláda.